Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč, vítám vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Dnes máme opět krásnou neděli 26.21. půl sedmé ráno a znovu se spolu podíváme optikou technické analýzy na vybrané instrumenty, také na fundamenty sentiment a na zprávy z trhu. Ten, kdo poslouchá tyto výhledy častěji, tak asi poznal, že jsem opět na cestách, mám trošku ten vlastně ten cestovní mikrofon, takže možná ta kvalita zvuku bude o něco horší, ale snad to nějak spolu opět zvládneme. Je no, nám léto, krásné období, já taky dneska strávím většinu času asi u vody, čili očekávám, že i nějaká ta sledovanost videí a vaše aktivita malinko opadne, ale samozřejmě o to více budu rád, pokud si najdete čas a necháte mi tady like, případně dáte odběr tohoto YouTube kanálu, pokud třeba ještě tento YouTube kanál neodebíráte. Minulý týden jsem se tady věnoval spíše Bitcoin regulaci, kryptocenzuře. Dneska se podíváme malinko zase na nějaké rozložení portfolia, do čeho aktuálně investovat. že díky za všechny, co si vzpomněli a dali jsem ten like. Případně nějaký i ten komentář, samozřejmě budu dát za komentáře, mám rád tu vaši aktivitu. Potom jsem ještě v tomto týdnu realizoval vlastně analýzu společnosti Amazon. Podíval jsem se na to, proč Amazon není zas tak drahý, jak se může na první pohled zdát. A taky jsem tam zakomponoval komentář Jardy Brechty z XTB, který pokud vás zajímá analýza společnosti. Ke konci týdne jsem ještě zveřejnil, co to je Cardano, kříž smrti na Bitcoinu a další technickou analýzu těch kryptoměn. Opět, pokud vás zajímá jedna, jeden z altcoinů z top 5, tak je tady to video na YouTube. Pokud se podíváme na portál Trade.cz, tady se to událo zase spousta, opět bude toho nejnovějšího, čili ty články, vlastně ten Amazon, čili jsme říkali, tam video i článek jedna z největších společností na světě. Potom Cardano, můj pohled na Cardano, proč mu fandím, ale samozřejmě jsou tam nějaké, nějaká rizika, která jsou právě rozbrana v tom článku a v tom videu. Potom recenze Stock Events, Portfolio Tracker, aplikace do našeho mobilního telefonu, kde můžeme sledovat vlastně naše portfolio, analý, analýzu jednak teda akciový portfolio, ale i třeba kryzoměny, komodity, ETF, dluhopisy, jenomže to, co máme my v našem portfoliu, nám to vlastně sleduje IPO, různé, různé zprávy k těm našem společnostem, fundamenty, nějakou třeba historii, co hýbalo cenou těch našich akcí, třeba nebo je velmi oblíbený takový dividendový tracker, který nám to vlastně dokáže spočítat třeba, kolik bychom měli očekávat dividendy na ten další kalendářní rok a tak dále. Čili velmi zajímavý, díky, díky moc Ondrovi, ten, který mi pomáhal, nebo který vlastně psal i tu, tu recenze. Pak to ještě je z Stock Exchange, čili burza cených papírů Praha. Podíval jsem se na jeden náš poklad, jednu je burza v Praze. Pokud je o to tady psal vlastně Ondra ten šánek v podstatě a když půjdete do toho kariéra, spolupráce, tak právě můžete, pokud máte třeba zájem, se nějak angažovat, baví vás něco psát, analýzy, nebo máte jednoduše chuť napsat třeba recenzi na něco, cokoliv, už to je brokerem, nějaká aplikace, nebo něco, co vás na tom teď no, v tom budu, mi se tě zaujalo, tak se můžete napsat a můžeme se domluvit, budu rád, když sem taky pomůžete přispívat nějaké ty články. No a potom tu máme ještě zprávy z trhu a opět spousta zpráv, poslední od Reneo křižovatka, kryptoměny na křižovatce půjdeme nahoru a nebo dolů. Vidíme teď, že jsme šli z toho rozhodujícího, z té rozhodující rezistence spíše dolů. Potom jsem tu komentoval FED, inflaci, opět analýza třeba Builders First Source, je tam ještě analýza Foodlocker a tak dále. Doufám, že sem často chodíte, je tady spousta informací, každý den jsem se snažím přidávat něco nového. Tolik asi na ten úvod. Weekend Wall Street mírně negativní, vidíme, že ten týden máme za sebou na akcích trošku opravdu v červených číslech, no a teď už se podíváme, ale opět, a ještě předtím si vám vlastně si dáme X-Station 5, čili to moje portfolio akciové na reálném účtu, tady držíme stále to samé, až na jednu věc, přidával jsem tu, nakupoval jsem tu Barry Gold Corporation, čili těřeře zlata, já jsem se vlastně věnoval tady tomu už někdy před dlouhou dobou, Sleduju ty těžaře, jejich celá řada. Máme tady Barry Gold, máme tady Franco Nevada, Máme tam ještě Newmont Corporation, já jsem na to opět vydával jedno z videí, které najdete tady na tom článku, ale ne za Newmont Corporation, Body Gold a Franco Nevada, za mě tři společnosti, které se vyplatí sledovat, pokud vám přijde zajímavý třeba nějaká cena zlatá, že by mohla později růst, tam vlastně takové investování na páku, v podstatě já to komentuji potom v tom videu, Není to na páku, je to samozřejmě akce, ale pokud potom vyroste cena za ta o 100%, tyto společnosti na tom dokážou vydělat mnohem více. Proto takto samozřejmě ten Barry Gold je taková první, řekněme, vlaštovka. Věřím, že to za to klidně může se posunout ještě mnohem níže, pokud teď uvidíme opět nějaký, nějakou, nějaký strach paniku na tom dolaru, bude tlačit cenu za ta níž, že já tam, kdy potom počítám i s nějakým přikupováním, AT&T, BlackBerry jsem snížil opět tu pozici, protože neočekávám, že bychom šli znovu na ty vyšší úrovně. Meme mánie, mím stoky, teď malinko končí a očekávám, že se proto vrátíme zpátky na tyhle z ty úrovně JD Vistra. Zatím to máme takto rozehráno, uvidíme, jak to bude dál a případně, co přidám i tento týden do tohoto portfolia. To tak asi takhle z toho reálu, dáme se zpátky demo, a si potom tady můžeme v klidu analyzovat další trhy. COVID, Finviz, kryptoměny, pokud je o krypto, tak teda coin market cap 1,5 bilionu dolarů, ani ne market kapitalizace, čiže opět malinko, malinko vyklesáváme servidení změna, protože že Ethereum trpí o něco více než Bitcoin, také na Ethereum byl taková známka takového většího odlivu toho kapitálu institucí, Binance Cardano v top 5, jak už jsem zmiňoval, mám tady tu novou analýzu, XRP, USD, Polka, Polkadot, Polka, Uniswap, Litecoin, a mnoho dalšího. Nejvíce se daří AMP, XINFIN, Quant, Phantom, v zásadě Shiba Inu. Zase nic mi to tolik neříká. Teta Chili Monero, ale přidává třeba 11%. Jeden z těch zajímavějších projektů. Takže opět doporučuji sledovat třeba to Monero. Ale když už se podíváme na tu techniku kryptoměn, opět teď začneme na Bitcoin. Já jsem komentoval už ten kříž smrti v tom videu předchozím. Je to vlastně jednoduše, dáme si 50, 200 denní klouzavé průměry. No a na tom daily time frame tu vidíme právě tento kříž, což je vlastně kříž smrti, čili bychom měli teď být svědky nějakého dalšího vyklesávání toho trhu. Ten poslední zásadní se udál právě tady v roce 2017-2018 po tom hypeu. Tady přišel ten kříž smrti, to, to znamenalo v podstatě dno, že jsme výš, ale jak vidno potom do budoucna, tak to znamenalo dlouhodobou konsolidaci i dokonce výprodej na ty 3000 dolarů, čili to opravdu přeznamenávalo nějaký ten další pokles a potom teda přišlo, přišla přišlo ta vlastně vzpruha, takže z dlouhodobého hlediska to není až tak podstatný, ale z krátkodobého opravdu ten chop, ta konsolidace a případně další pokles tu je určitě na místě sledovat a je tedy možný. Pokud se podíváme opět z optiky toho market profilu, volume profile, jen u šesté profilace trhu, tak ten trh nám tady o Bitcoin se nám tu snažil opět prolomit tu zásadní rezistenci a bohužel to byla ta vlastně křižovatka, kde jsme se tedy vydali opět směrem dolů. Já jsem to ještě komentoval pro Martina, pro uh, kryptonovinky, uh, že tedy očekávám reakci na to POC a chci vidět dalších pokus, což by znamenalo nějaký větší potenciál opět, že se ten trh dojde na tu vyšší uh, rezistentní úroveň. Každopádně ten pohyb nepřišel, trh breaknul i to což trošku zpátky. A teď zase vidím větší pravděpodobnost na to, že bude ten trh otevřet tuto úroveň. Opět je to ta naše pro nás zásadní supportní úroveň, která nás zase vlastně zásadě zajímá jako jediná. Tento support, tato rezistent, to, co je mezi tím, je všechno jen už je čop, a nevíme, jak dlouho to může ještě trvat. Tady ten trh může opravdu strávit klidně celé léto. Kumulujeme tu což není špatný signál, kdyby ten trh chtěl jít vyloženě níž, tak by šel, ale teď vidíme spíše ten pokus o překonání té rezistence. Každopádně tady vlastně obchodníci, já i zporu nějakého toho obchodníka, tak tady u té 32 nakupuju, nahoře prodávám, vybírám tady ty krátké nebo nějaké menší, řekněme, zisky, ale očekávám, že se prostě ten break tam přijde, potom to teda chce tady operovat opravdu s tím, s tím stop není, to, uh, není to, asi nic, co bychom tady museli opakovat, jenomže při tom obchodování chceme tady operovat s těmi stop losy. Uh, tady co teď od toho Bitcoinu očekávat, jenomže máme tady uh, krásné patterny, jako je třeba triangle, uh, breakouty, potom máme se ten rozšiřující se triangle, opět tady očekáváme nějakou konsolidaci v téhle zóně, jenomže čekáme na ten breakout, vyšší objem, který tam přijde, teď on tady ten objem, pokud vím, tak není a příliš zajímavý. Je tu docela slabší objem, když byli jsme tu i na nižších úrovních, čili nedá se říct, že by ten objem byl vyloženě nízký, ale je nižší, opět ne, náme, náme tu žádnou v spruhu typu, že už tam přišli ti velcí hráči a že to tam většin vykoupilo. Až se za chvilku podíváme na ty zprávy, tak uvidíme, že zpráv spousta, jsou bezměst pozitivní, Bohužel ten sentiment na tom trhu teď i vlastně bude trošku pod tlakem z důvodu toho poklesu na akcových trzích, kde by naopak teda potom, když přijde zase ta lepší nálada, tak bychom mohli vidět klidně i, i v spruhu na tom Bitcoinu, tady jinak potom z nižšího časového rámce nelze úplně nic moc očekávat momentálně, ten trh dokonce je stále pod tím POCčkem a je tu právě, jak říkám, ta větší pravděpodobnost, když se podíváme ještě níže, ten bitcoin pěkně reaguje na tu předchozí konsolidaci, což má právě ve zvyku, ale jsme pod tím POC, -čkem, jsme znovu ve středu té formace. Tady je určitě cesta, jak jít níže. Ten nás tam bude zima, co nám tady ten trh převede, pokud zase nějaký nákupní výběžek, nebo zda by se dostával do konce níže a tady kumuloval, ale to si potom povíme, až k tomu případně dojde. Zatím to nemá úplně smysl komentovat. ETH USD. Tak já jsem ty kryptoměny komentoval v tom videu ve čtvrtek. I z, té, i z toho vlastně technického pohledu, že se nám toho příliš bohužel nezměnilo. Ethereum tady stále vlastně v té konsolidaci, podobně jako Bitcoin, čili zásadní rezistence, zásadní sapoření právě na této úrovni, tady potom docházelo k nákupním výběžkům, čili to už může potom přenést opět nějakou tu vlnu kde čekáme další nákupní výběžek. Ten zásadní potom support je až ty 2000 dolarů, čili bych to nazval spíš takovou len s tou zónou. Nechceme, aby ten tršel pod ty 2000, kumuloval nám tady pod tou dvojkou, protože potom má volnou cestu až k 1000, Tady máme ten, tu oblast hodnoty na ETHu USD. Tady opět očekáváme nějakou konsolidaci v té zóně a opět Zásadní rezistence a support, to je to, co nás aktuálně zajímá. To, že tady dochází k breakoutu trianglu, tak není zas až tak zásadní pro ten vývoj toho trhu. Ten trh jednouše je prostě v chopu, kde vytváří ty patterny, ale hlavně je prostě v chopu. A teď z dlouhodobého hlediska čekáme na breakouty, support, resistance, na nic moc jiného. Tady aktuálně nečekáme LTC, USD, ještě třeba ten Litecoin. Stejný, jsme v chopu support, uh, resistance, na nějaké triangly bych si tu nehrál, není tady v zásadě BNB, USD, co moc komentovat, Binance Coin, podobně, opět drží se nám ten altcoin, ty altcoiny se nám tady drží a, a nevypadají zas tak slabě, že by mělo docházet k těm 90% výprodejům jako v bear marketu, snaží se tu držet podobně jako právě ten Bitcoin, takže tady dochází vlastně k zásadě k ničemu novému ADA USD. Spíš tady vypadá na tu sílu ADA na zásadním supportu, ale znovu jsme v tom čopu. Ten support ještě tady je moc pěkný, 1,19, ten vlastně výběžek high volume node, čili další vlastně sprucha potenciální pro Cardano, už nic zásadního se nám tu bohužel neděje, jsme v čopu a musíme čekat a mít ty takzvané diamantové ruce. Tolik asi takhle z těch kryptoměn. Na zbytek se podíváme později. Tady už si dáme potom, teda, ty zprávy z trhu. Znovu tady bude spousta o kryptoměn, ale potom se přesuneme na Fed, USD, korunu, akcie, na ten sentiment a tak dále. Je toho spousta, to si probrat máme tu korekci na akcových trzích a tedy je co rozebírat. A první obrázek od investingu opět tady vtipně zobrazeno a velmi trefně to, co aktuálně tím trhem hýbe a to je právě Pavel, my jsme teď zasedání Fedu FOMC, kde tedy naznačilo to, že se dál tiskne, dál tady je to, to brr, ale že je připraven s tím taperingem, s tím utahováním té velmi uvolněné minové politiky a hrozí nám tu, že nám tu praskne tu bublinku a že se dočkáme možná, možná i v létě, kdyby to málo kdo čekal k nějakým větším korekcím. Uvidíme, já tady se potom budu zapomínat tomu Fedu ještě o něco blíže. Druhý obrázek potom za mě trošku tragédie, znovu OPEC tady, možná se mu podaří znovu dostat tu ropu, barla ropy za 100 dolarů, aktuálně jsme nějaký 70, i když té ropě je dostatek, No, tak prostě schválně drží tu ropu stranou. Když si Indie stěžuje, že ta ropa už je, už je drahá, tak jim Saudové říkají, no tak jste ji měli nakupovat, když byla levnější. Takže tu máme i potenciální nějaké, řekněme, rozbroje. Uvidíme, uh, jak, moc, jak dlouho to vlastně tomu OPECu vydrží uh, takhle držet uh, ty kohoutky uzavřené. On vlastně postupně rozvolňuje, postupně uvolňuje, ale nestačí to na růst té poptávky, která tak on i tím začátkem té cestovní sezony jednoduše roste. A poslední takhle vtipný obrázek, tady máme tu setkání Bidna s Putinem, který se setkali, nic moc zásadně to opět nepřineslo a mě spíše zaujalo tady to nahoře, co to vlastně znamenalo, já jsem tam procházel internet a našel jsem nějaká videa, kde jak se on chová k dětem, že jsou z něho trošku nesvé ty děti, a on se k jedné holčičce přišel a začal vlastně čichat k vlasům a tak podobně, takový zvláštní, ale a mi došlo, co to má znamenat tady ta, v té karikatuře. Čili opět si dáme potom Biden s tím Putinem za chvilku v těch mezi těmi akciemi a dalšími. Pokud jde znovu o, o krypto, tak tu je spousta zpráv, informací, řekněme více i z pozitivních, jedna z těch negativních, ale spíš nějaká, nějaká informace, stále je Bitcoin vnímán a označován za bublinu i po tom, co vlastně prošel tím výrazným poklesem, to, co těmi trhy zahýbalo nejvíc, a co je možná trošku negativní zpráva, bohužel pro nás, pro ty dlouhodobé hodlery a pro ty, co věří spíše té technologie jako takové, než teď tomu růstu cen a různým spekulacím, tak je to, že Elon Musk opět tweetnul a opět na to ten trh zareagoval o mnoho více než třeba na nějaký El Salvador a další stále je prostě v područí tady těch influencerů a stále bohužel, i když to i on hodně schytal, tak když napíše něco velmi pozitivního, tak to má velký ohlas, což není zatím tolik dobré pro ten samotný bitcoin. Vlastně řekl, že Tesla dál vlastně neprodala žádné ty další bitcoiny, stále je drží a je ochotná přijímat ty bitcoiny znovu, pokud tedy prokáže, že jsou více těženy z té čisté energie, že tedy nezatěžují to životní prostředí. Jak to chce dokázat? jak kdyby k tomu případně došlo k tomu oznámení, opět po tom oznámení, řekněme, lze trošku očekávat, i ten breakout možná k tomu dojde a možná to break konečně z té, z té fáze konsolidace, každopádně tohle se zpráva teda v zásadě hýbala tím trhem. Micro Strategy a Michael Saylor tedy chce prodat miliardu, se prodat akcie za jednu miliardu dolarů a chce za ně nakoupit Bitcoin, čili obradu, MicroSeller a MicroStrategy jdou all in do Bitcoinu, což není úplně dobré asi pro věřitele, akcionáře MicroStrategy, pokud věříte samotné firmě a nezajímá je tolik ten Bitcoin, je to opravdu z toho stává společnost, která bude asi hodně závislá na ceně Bitcoinu. El Salvador řekla zprávička, o 5000% vzrostlo vyhledávání osobního spojení El Salvador Real Estate, čili vlastně nemovitosti v El Salvadoru po El Salvadoru by mohly přijít státy jako třeba Paraguay nebo Panama, které by oznámili to samé, čili že by uzákonili jako zákonnou měnu platidlo Bitcoin. Uvidíme, která z nich to bude, jestli vůbec nějaká, nebo se přidají zase nějaké další z G7, žádné zásadní zprávy ohledně regulací, cenzury a tak dále, kryptoměn, což je řekněme aktuálně spíše pozitivní zpráva, že zatím tomu nevinují tu pozornost, nebo spíše, že možná ještě neví, jak zakročit, tak to vlastně společně, na čem by se měli dohodnout, projekt Mano, další projekty z Afriky, tam to plus spousta působí, tam právě i Cardano třeba, tady se snažíme s pomocí Bitcoinu tam nastartovat a vlastně trošku porazit tam tu nerovnost a tu inflaci těch projektů, ale řekněme celá řada, buďme který z nich se ujme, na který vlastně bude vůbec potřeba na ten Bitcoin, na ten blockchain. Tady jeden český fond, já ho častokrát sleduju start po hodně tady informoval o tom, že vidí na těch akcích vlastně bublinu, což s tím sympatizuju. Každopádně teď on se trošku i obul do Bitcoin, do těch kryptoměn, že ta mladá generace ztratí většinu svých peněz právě v té krypto bubble a tady vlastně repostuje TikTok investor, což opravdu tomu nedělají úplně dobré jméno. Tady všichni mladí, jo, kupuj Bitcoin, vyděláš si, budeš prostě boháč, takže to úplně nedělá to, ten dobrý obrázek o tom Bitcoinu, o té technologii, co nám vlastně může přinést. Nelze se asi úplně ničemu divit, že tady to potom komentují ostatní, a, že to působí jako nějaká bublina. Legendární investor, miliardář Paul Tudor informuje o tom, že podle něho inflace není pouze přechodná a jeho protiinflační typy jsou zlato, komodity při korekci akcie a potom ještě případně i Bitcoin. Bitcoin a ta průd E15, takový pěkný článek, já se budu snažit tady nějak číst a případně vás informovat o tom, jaké ty dobré články budou z této hlediska, ale zase doporučuji E15, je tam pěkný článek, pokud vás ten taprůt nějak blíže zajímá. Ferry odešel s kryptoměnou za 3 miliony, čili čoko Afro znovu v médiích, tentokrát i ve spojitosti s kryptoměnama. On jednoduše prý nakoupil za levno a vydělal na tom Jack Dorsey naznačil možnost interakce Lightning Network na Twitteru. Hodně se očekává, kdy konečně Twitter vyjde se zprávou spíše typu investujeme nebo nakupujeme Bitcoin, ale zatím nic takového nehrozí ředíme, ale Jack Dorsey, CEO Twitteru, je prostě zásadně pro Bitcoin, pro tu technologii, dělá pro to hru hodně. Hodleři údajně dál hodlují a dostávají se do net long čistých pozic, vlastně, že dál více drží, skoro neprodávají, když zase další data nám tu naznačují trošku něco jiného, že možná i prodávají. Když jsou to takové zprávy, které v zásadě nám toho až tolik neřeknou, protože se mohou vlastně měnit celkem rychle. A v minulosti ani to neznamenalo nějaký další výrazný pohyb trhu směrem vzhůru. V UK v Británii 2,3 milionů lidí vlastní Bitcoin, což je o 21% více než loňský rok, ale 14% z nich přiznalo, že si na ten Bitcoin na to krypto půjčili peníze, protože slyšeli, že to má vysokou návratnost. Bitcoin a tady teda z Bloomberg Crypto opět se snaží CEO Krakenu obhajovat tu čistou energii, že Bitcoin je zelenější, než jak se o tom hovoří. Pozor teď na Ledger, tady upozorňuje BTC Investor, že chodí těm, co vlastní ledger, z, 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 zásadně nějaké, nějaké skémy, jednoduše zprávy o tom, aby se si aktualizovali sít a tak podobně. Prostě e, nevěřte těm, co, vás, co vás budou chtít sít. E, ten sít v zásadě potřebujete jenom k základním operacím nebo téměř vůbec, řekněme. Takže obru pozor na tyhle ty věci, tyhle ty skémy, to působí často velmi věrohodně. A Bitfarms, o čem jsem takový neměl vlastně vůbec ponětí. Ta by se měla stát obchodovatelnou společností na Nasdaqu už dokonce v červnu. Řekněme možná i zítra, podle tady toho June 21 Mělo by mít ticker bitv a jedná se tedy o společnost, která se zabývá těžbou bitcoinu ve severní Americe a používá k tomu z 99% hydroelektrickou, tedy obnovitelný zdroj energie. Nevím, jestli se na tom pravdy, že na to musím podívat, protože bych o tom asi měl slyšet o něco častěji a nejenom takto tak to od toho dokumenty k Bitcoin, ale jestli to je pravda, tak mě to bude velmi zajímat, jak se to bude vyvíjet, a potom Coinbase a to už budou poslední zprávičky, pak už jdeme zase na další věci. Za Ujaloma tady právě komentuje to, co, že ty, že ty dlouhodobí investoři vlastně za ten poslední měsíc vybírají výrazně nižší zisky, to znamená, že údajně ztrácí trpělivost. A je ten graf, což zase není až tak zásadní, ale znovu to říká o té nervozitě, o té dlouhodobé koncodaci. Zase, kdo tady měří to, že oni prodávají třeba ten, nebo jestli tam měří to, že oni prodávají ten dlouhodržený bytko, nebo ten, co drží jenom, jenom krátkou dobu, nebo ty satoši vyloženě, pro oni můžou prodávat to, co drží uh, prostě už dlouhou dobu a třeba to prostě potřebují uh, zase k nějaké jiné činnosti, že to jsou ty zprávy, které jsou třeba více negativní nebo na druhou stranu více pozitivní, ale uh, vyzná se v tom, tam je právě důležitá ta interpretace, jestli to tedy opravdu znamená to, že ztrácí tu trpělivost. Saxo Bank se stane v Dánsku první bankou, která tedy umožní svým klientům nakoupit, prodat Bitcoin. Od Alexe velmi pěkné téma k zamyšlení. Až El Salvador pošle světové bance první platbu v Bitcoinu, poruší banka svůj vlastní charter, nebo tu platbu přijme, čili je, tak vlastně Bitcoin je oficiálně už zákonná měna v nějakém státu. Asi by ji měli i ostatní, nebo i ta světová banka nějakým způsobem jako přijímat. No a teď, jak se tomu vlastně postaví ta banka, nebo musí to přijímat, ale je to vlastně zákonná měna, takže by se tomu měla nějak postavit. Velmi pěkné téma, který doufám, že se nějak rozvine v další. To, co teď tím kryptotrhem taky hýbe, je to, že vlastně ta Světová banka, která má tedy pomáhat těm rozvojovým zemím, jako třeba právě El Savadoru, tak odmítla oficiální žádost El Salvadoru a komentuje to tím, že Bitcoin, zase tam ta ekologie a že není úplně transparentní, tak podobně, takže což nelze úplně si říct, že by se nedalo očekávat, že ta Světová banka se k tomu nebude úplně mít. Na druhou stranu, jestli musí pomáhat tomhle tom, tak se to tak on odmítla, takže to jsou celkem zajímavá témata, jak se k tomu prostě ty jednotlivé státy, ale i instituce právě postaví na k tomu kroku El Salvadoru. No a jinak proti tomu El teďkon vystoupil dokonce i více čínské banky, který to označil opravdu za velmi špatný krok a i samozřejmě ten Mezinárodní měnový fond, takže to on hodně hýbe tím světem. No a taky to může potom znamenat nějaký negativní postoj dalších států, ty by třeba uviděli, že s tím jsou větší potom problémy, tak snad to tak nebude. Je potom, poslední zprávíčka líný miliardář kuben prodělal v kryptosvětě a teď by ho chtěl regulovat. On stál za to, že, nebo stál si za názorem, že tam je skvělé, že tam nejsou ty regulace, no a prodělal na stablecoinech, na takových těch ještě více si, neregulovaných a zvláštních stablecoinech, než jsou ty známé, jako je právě třeba USD coin nebo nebo Tether, Tady jsem komentoval v tom posledním videu, opět očekáme tedy další růst. No a hashrate rate se aktuálně řeší hodně, padá v podstatě úplně všude hash rate, což údajně stálo i za poklesem ceny Bitcoinu. Jediné, kde roste, tak je údajně tedy ve Spojených státech. Tady ten Foundry US USA, tady mám vlastně jediný plusko, jinak všude, když jsou minuska, všude klesá ten hash rate. To tam na tom Twitteru asi jako je go, go, Amerika a tak podobně, ale ten klesající hash není úplně pozitivní zpráva pro Bitcoin. A jdeme dál, jdeme na FED USA a zprávy, tedy více mě, které, tam tu hýbou tím světem akcí, ale samozřejmě i dolarů, komodit a dále. tak tu máme tedy FED. Co se vám stalo, vlastně vypadá to, že se zvýší ty úrokové sazby do konce roku 2023. Dokonce Burrard z Fedu tady hovoří o konci roku 2022, taky říká to, že Pavel je teď trošku více nakloněn k nějakému potenciálnímu utahování toho kvíčka té to tomu tišení peněz, té uvolněné minové politiky. Bernstein tady zase komentuje, že je více znepokojen tou inflací. Doufám, že tu inflaci máte už načtenou. Dávám se vám tam k tomu ten e-book. Je teď opravdu potřeba mít o té inflaci velký přehled. Potom teda zase za FED Paul vystupoval a trochu se snažil mírnit ten prvotní dopad. Říkal, že očekávají větší růst té ekonomiky, že očekávají že by se v následujících měsících vlastně na ta inflace srovnat, tedy klesnout, jak se bude zvyšovat třeba i ta nabídka, takže se to snaží malinko tu situaci vlastně zlepšit. A tady z ČSOB trhy Fedu věří, ale je ale zajímavé to, že tedy by se mělo jednat o dva, dvoje vlastně zvýšení těch sazeb o 50 bazických bodů v tom roce 2023, ale mezi těmi 18 hlasy se našlo 7, kteří by chtěli zvýšit ty úroky. Už v roce 2022, zase jsem dneska četl od jiného, tožím od William svedu, který říká, že možná ani ve 23 se nebude zvyšovat. tam jsou ty názory hodně rozporuplné. Uvidíme také, co, jak, to, jak to bude s daty inflace v tom dalším měsíci jestli tam opravdu nebude zase naznačováno třeba i to zvyšování opravdu v roce 2022. Tady nám se sešel Biden s Putinem, nic zásadního se neřešilo, řešilo se třeba ty kyberútoky, na Češ Putin řekl, že ty kyberútoky pochází více ze Spojených států, no a jednání bylo v zase celkem konstruktivní, no a velvyslanci se vrátí na svá místa, my asi můžeme být rádi, že se naštěstí ty vztahy nějak více neschladily, nebylo to vlastně, nebylo to na profesionální bázi, ale alespoň, že teda vždycky, když nějaký, nějaký, dialog, tak je to lepší, než když není žádný, tam potom mají i obě strany trošku více jedovatý, jedovatý jazyk. Tady potom USEU vypadá to nakonec toho letitého souboje kolem Airbus a Boeing, kolem těch dotací to vypadá, že by se mohli nakonec tedy opravdu dohodnout, že by mohly padnout nějaké ty tarify, které mají na sebe uvaleny EU, Spojené státy, no a že US varovala EU proti tomu protekcionismu Tech Policies, ale zase to tím trhem úplně zaštolik nezahýbalo. Další zprávy, tu máme tedy koronu, koronavirus znovu celkem téma, ale znovu to nebylo úplně ten velký hybatel trhu, Rusko děsí vlastní nová mutace, Jinak potom v Německu děsí ta mutace delta, no ta indická mutace, teda tady potom to máme k tomu opět delta indian varianta, je v té Velké Británii, která právě stojí za tím nárůstem těch počtů případů ve Velké Británii. Ta odložila o měsíc to finální rozvolnění, protože se budou bojí kon toho nástupu té indické varianty. Emma zase tu komentovala AstraZeneca, která se to opravdu nevypadá zase tak dobře pro ty starší lidi, tak snad nepovolí ani pro třeba nějaké děti. No a trošku tím trhem, no ani ne zahýbalo, ale trochu se řeší na tom Twitteru a ve zprávách, že Čína reportuje o něco více případů. Vlastně včera to bylo 30, tady v tom Shenzhen dochází vlastně k větším kontrolám na různých letištích tady, že vlastně Čína přizná ty desítky nově nakažených to znamená, že by to mohlo být možná i více, tak se toho bojí, že by tam mohlo jít k nějakému dalšímu nárůstu, ale Zatím tady k tomu z toho tolik nenasvědčuje. A kurevak, tady vakcína, která má 47 účinnosti, což není vůbec mnoho, tak to schytala od investorů a z nějaké stovky jsme spadli na těch 47, čili vlastně to, co tak, jak je účinná, tak jako aktuálně ohodnocena na tom trhu. Další zprávy jsou o akcích, kde to bylo spousta. Tady vezmu klidně zpráva, očekává se nějaká dáňová úleva pro ty semiconductor společnosti, pro ty, co vyrábí polovodiče, jako třeba Intel, kterým to právě mohlo pomoci. V pátek jsme viděli quadruple witching, což tedy znamená, že končí kontrakty čtyř různých derivátů ve Spojených státech a týden potom bývá na tom trhu červeno, tak jak bylo v tomto týdnu, čili můžeme možná očekávat další klesající týden. Hodně se řešilo ten šampionát na euro a přesouvání různých hlaví. Ronaldo tady vlastně přesunul dvě láhve coca coly a údajně kvůli tomu přišla firma o miliardy dolarů. Tady potom článek, té, tuším od CNN, tak to komentuje právě tím, že vlastně k tomu úplně tak nedošlo, že v té době otevírali burzy, no a že měla kola za sebou dividendu, kde tam ten pokles se dal očekávat, čili tam se vlastně snaží trošku, trošku mírnit to, že by až takový dopad měl právě Ronaldo, no a FIFA, tedy pardon, UEFA, uh, uh, zase uh, vlastně komentovala, aby to už přestali ti hráči, ale protože tam potom s tím hýbal třeba Pogba s zase Heinekenem, s tím pivem a tak podobně, no že ti sponzoři se tam asi platí, takže tam asi měli být vidět. Ta na druhou stranu pro tyhle ty hráče je ta, jsou sami už nějakou vlastně značkou, často dá, tak být třeba spojování s něčím, co je proti jejich víře, u toho pokby třeba právě s tím alkoholem, Je tam je trošku komplikovanější situace. Drží 30% all US Treasuries, ale nemusí mít úplně strach, protože v Japonsku to je dokonce 50%. Bank of Japan drží více 50% na to Japanese government bonds. No a tady v tom, že zbofa zprávíčka, že 68% investorů neočekává recesi do roku 2024. Ale potom tady je zajímavější pro mě spíše David Rosenberg, který hovoří o tom, že teď vidí ty rozevírající se nůžky mezi těmi fundamenty a mezi tím, co se děje na těch trzích nejvyšší, tak to rozevřené nůžky právě od té dotkom bubliny a Michael, B Michael Burry Big Short tu hovoří o jedné z největších bublin všech dějinách, všech věcí a komentuje tu potenciální korekce právě třeba na kryptoměnách nebo takovou kvůli těm Kvůli těm meme která teda myslím dokonce i z Bloombergu jsem našel někde na, na, na Twitteru uh, Mother of all crashes a tu zmiňuje uh, Even of Crypto nebo meme stock ty meme stoky, že tu vidí opravdu uh, velký potenciál na nějaké to ochlazení sentimentu a takovou velkou korekci. Tedy ještě k tomu šampionátu a z E15, velmi pěkný článek euro platí číňané, fakticky tam nelze minout reklamy typu TikTok, ale spousta dalších, co tam třeba právě tady ten TikTok, ale i nováčci, řekněme jako třeba, nebo ne ale opět další společnosti, jako je třeba Hisense, Alipay nebo Vivo, z těch amerických, tam třeba FedEx, nebo z těch zahraničních FedEx, Booking, Kola, potom případně Gazprom, Volkswagen, Heineken, právě to pivo, Qatar Airways velmi pěkný článek, i tam se docela zmiňuje právě to, že těm společnostem to opravdu dokáže pomoct takovéto reklamy na těchto šampionátech. Taková chuť, Hongkong se bojí Číny, teda tam takon zřejmě tam něco malinko uniklo z jaderné elektrárny, americká vlada má zprávu o možné hrozbě, no a Čína to komentuje, takže se nic nestalo. V Americe, tedy v UK, v Británii, ta inflace také překonala očekávání, opět to vypadá, celkem negativně, no a Kiyosaki tu hovoří znovu o bublině, která je větší a větší, no a samozřejmě volá potom, abychom kupovali zlato, stříbro, případně i počkali na Bitcoin třeba na 24 tisících dolarů, tak asi Kiyosaki možná očekává nějaký další větší pokles na Bitcoinu, ale dál by ho nakupoval. Tady pak k ropě, spotřeba a produkce ropy, která by se měla už v tomto roce v podstatě tak to vlastně křižovat, že ta produkce by měla být větší, než je ta spotřeba, což by mělo tlačit na tu cenu ropy spíše níže. Opět jsme slavní na, Bloom na Bloombergu, tady zpráva v, Čech v Čechách, tedy v Česku budou volby a bude to souboj mezi piráty a miliardářem. Čínsko investuje do Evropy nejméně za posledních deset let, hovoří to něco o horšících se vztazích, no a Biden bude zítra Mít setkání s finančními regulátory, ale nevyčetl jsem tam nic zase tak zásadního, tak uvidíme, na co tam spolu přijdou případně. Tady byl už sentiment, opět od Normana, který nás násu informuje o podobné situaci jako z března 2020, kde přišlo k té velké korekci na akcových trzích. Margin debt je stále na vysokých úrovních a stále tu hrozí, jako v minulosti, korekce na akcových trzích, putco ratio na velmi nízkých úrovních investory jsou all in, nezajišťují se a hrozí nám tu nějaká případná i větší korekce, způsobená třeba těma, těma margin callama. Fondy jsou alokovány nejméně za poslední roky do technologických společností, což mě trošku překvapuje. Možná to opět o něčem vypovídá, možná také o nějakém, o nějakém dnu a teď půjdeme do těch techů a ty techy budou opět znovu velmi přidávat, jak jsem už jsem říkal, třeba i ten Amazon, když to není úplně v tom technologii, tak je významný hráč a není až tak drahý, jak se může na první pohled zdát teda samé US households, jak jsou vlastně ve spělých zátech ty domácnosti zainteresovány na akciovém trhu a jsou stále na all time high, kde vlastně potom dochází i k těm, k těm splasknutí těch bublin na akciových trzích a to prožde, tak on S&Pčko níže, Máme tu opět souvislost s tou globální likviditou, je ta likvidita šla znovu dolů a ten index S&P 500 to vlastně pouze následoval, čili tady bude důležité sledovat další vývoj na té globální likvidity. Na závěr ještě komentář od Sirá Džona na momentu čtyři nejnebezpečnější věci při investování, tentokrát to bude jiné, což se právě takhle hodně říká, že tentokrát to je jiné, tentokrát to nesplaskne, nespadne, no a uvidíme, jak to nakonec teda skutečně bude. V, tomto, v tom dalším týdnu, tedy od zítřka, nás čeká opět spousta reportování společností. Mě třeba bude zajímat opravdu v úterý, vidíme tu Plug Power, vidíme tu ve čtvrtek BlackBerry, FedEx, Nike, čili Carnival, zajímavé společnosti, které opět nás mohou zajímat, za mě Plug Power, samozřejmě i to BlackBerry, ale i za ten FedEx je velmi zajímavý, jak se jim teď konvedlo v té, v té poptávce. No a k dnešní otázce ohledně toho, do čeho nyní investovat, nebo jak mít poskladané to portfolio z těch základních tříd aktiv, jako jsou měny Fiat, například to USD, drahé proti inflační aktivům, či jako zajištění třeba proti pádu dolaru, který je nyní hodně pod tlakem kvůli i té, tomu kvíčku, no a následně kryptoměny a akcie. Já osobně neřeším dluhopisy, nemyslím si, že nyní je to nějak výrazně i vhodná doba do nich investovat, ale zase se v nich tolik nevyznám, čili se jim nevěnuji. Pokud jde o tato čtyři aktiva, tak pokud jde o mě, protože já se všem těmto aktivům věnuji, tak do nich také investuji, tak to mé rozložení aktuálně vypadá nějak takto. Či 20% mám hotovosti, připraveno na okamžité nákupy. Zlato vnímám stále jako doplněk, stále věřím, ale že se jedná o aktivum, které by mělo mít místo v tom našem portfoliu. Krypto 30%, které díky tomu růstu, kdy já jsem vlastně nakupoval poměrně zalebno, dokázalo dohnat ty akcie, kterých jsem se naopak v posledních měsících zbavoval, ale zase nějak drasticky. A tak to já jsem spokojen. Zároveň, pokud by přišla nějaká ta výraznější korekce třeba na akcích, tak tu hotovost dokážu třeba navýšit, ale ona sama vlastně naroste vzhledem k tomu poklesu na akcích. Ten poměr tam se vlastně výrazně změní. Jinak nemyslím si, že nyní v tak vlastně nejisté situaci je vhodné být takzvaně all-in. Vidíte, že třeba já jsem v podstatě ze 70% zainvestován a 30% mám jako takovou hedge, ještě vlastně to zlato mám takovou hedge toho dolaru. Co se týká vyloženě těch akcí versus cash, kterou jsem vlastně do nich ochoten zainvestovat, tak tady se bavíme o poměru 80 k 20, čili tady vlastně v tom sektoru, kde bych vydal vlastně sebe jako jenom akciového investora mám 80% v akcích, 20% v keši, který jsem schopen ochoten do toho dát v případě toho poklesu. Vyhlídky mám aktuálně takové, že dolarů věřím, že se zpátuje. Důvody jsem ukazoval v tom videu před asi dvěma týdny Forex a Commodity, ale to kurzovní riziko samozřejmě je mi velmi známé a kvůli tomu je zde právě i třeba to zlato, které hodlám dál přikupovat. Přikupoval jsem zlato v tomhle týdnu, pokud půjdeme níž, tak opět budu přikupovat. Bitcoin, krypto, altcoiny, tak altů si takovým příliš nevšímám. Budu je řešit pouze v případě nějakého velkého propadu nebo té další alt season. Bitcoin držím, na těch nižších cenách ho určitě neprodám a při výraznějším poklesu si dovedu představit, že jej znovu malinko nakoupím, jinak teď se věnuju pouze vlastně obchodování toho Bitcoinu. A pak tam ještě akce, jak vás tu vlastně pravidelně informuju, tak dál pomalu nakupuju, protože se mění poměr cash versus akcie. Teď jsem se třeba zbahoval nějakých ropných společností, něco z finančního sektoru. Zároveň je nějaká hotovost, která se dál přitéká. Takže jsem skoro nucen tady něco nakupovat, vybírat nějaké ty akcie, ale určitě nechci jít all in, protože věřím, že ještě přijde nějaké to větší oslabení, ale kdy přijde nebo zdá přijde, to samozřejmě o tom není vůbec nikdo nějaké další konkrétní potom rozpoložení a mé plány potom samozřejmě jsou v Powerfulu nebo pro Patrony. Pak tu ještě článek od Patriady vyšel, vlastně komentuje Fidelity, která tady hovoří o horších časech pro technologické společnosti a lepších pro komodity. Opět tady vše dává do souvislosti s tou inflací. Doufám, že máte už všichni obrov ten e-book přečtený. Kromě té inflace také tady hrozí zvyšování úrok, úrokových sazeb, zpřísnění regulací, zvyšování daní čili ty techy údajně teď nečekejme na nich nějaký další výrazný růst a hledejme spíše ten růst u akcí, které se motají kolem komoditního trhu, energetiky, bankovnictví, spotřebního zboží a automobilu, výroby automobilu. A na závěr potom ještě radí přidat do toho portfolia zlato. Já jsem tu ještě dělal nějaký průzkum v naší skupince na Telegramu, kde nám tu vychází, kolik to drží vlastně hotovosti Čili třeba 12 tady účastníků nemá hotovost vůbec. Kdo má třeba přes 30 hotovosti, tak je vlastně jedna třetina. Čili tady asi také nějaké očekávání toho dalšího potenciálního propadu na trzích a dalších příkupů. Tolik asi z těch zpráv z trhu. Máme za sebou už Bitcoin, to bychom měli, ekonomický kalendář se podíváme výnosy tady na tom dvouletém dluhopisu americkém, které nám tu výrazně rostly v tom posledním týdnu, zatímco ty desetileté vládní dluhopisy, ty, ty výnosy rapidně klesaly, ale klesaly i akcie, Máme takové menší, menší nesrovnalosti v tom rozpoložení, jinak tento pokles potom pomáhá i těm technologickým společnostem. Tady, když si dáme teda Finvis, klidně se podíváme opět na grupy a mapy, jak se nám tady tak změnilo v tom posledním týdnu. Celkem se nám to tu červená, ten pokles tam byl vlastně znatelný dost. Vidíme tu teda Amazon, třeba tady dostal Tesla, Apple, NVD, Adobe, z finančního třeba PayPal, ale jinak banky, JB Morgan 7%, Bank of America, Citigroup minus 11%, což už mohou obchodníci a tedy investoři zvažovat jako nějakou celkem pěknou korekci. Klesaly ale i energie, klesaly dokonce Industrials Basic Materials, což je třeba ten Newmont, čili zlato nám klesalo, že Newmont čel o 11% dolů. Já jsem tedy, jak jsem už říkal, nakupoval ten Barrick Gold. Pokud jde o tady ten tu týdenní změnu z tohoto pohledu, tak tu máme celkem taky pěkně červeno. Nejhůře je tedy Basic Materials, což už právě i třeba to zlato a další kovy, měť, energie, finanční, industriální, techy to trošku drželi a konzumní cyklický komunikační servis, čili trpěli opravdu tady ty vlastně základy toho, řekněme, v minulosti portfolia, měsíční změna staty techy jsou na tom nejlíp a basic materials nejhůř, kde právě si i třeba ta měť a to zlato. Tak to vypadá ta situace aktuálně, pokud je o covid, skoro bych to přeskočil, pokud se podíváme na tu týdenní změnu, tak máme další týdenní pokles, který se malinko snižuje, už není tak rapidní, uvidíme, jak to, jak s tím zamáváte konta letní sezóna USA UK si dáme, ať to není se dneska to video tolik dlouhé, protože koukám, že to se trvá celkem dlouhou dobu, stále ten flat, žádný velký nárůst ve stále, čili dál to rozvolňování může pokračovat, no a v Británii dál narůstá počet těch nových případů, které ty trochu tíží ty investory. Tady schválně si najdeme dneska třeba i tu Čínu, jestli nám tu reportovala plus 23, takže méně než těch 30, v tom případě zase nelze očekávat úplně na nějakou negativní, teď nějaký negativní sentiment i z tohoto pohledu, pokud jde o ekonomický kalendář pro tento týden, taky vezmu celkem rychle. Pondělí Austrálie, Čína, ale nic zásadního snad by se nemělo měnit z eurozóny. Lagardeva bude mít proslov, potom ruský rubl, celkem spousta dat a to nám vlastně končí to pondělí, čili pondělí bude celkem nezáživné z tohoto pohledu. Potom tu máme úterý, opět data, Budou přicházet potom až, řekněme, spíše odpoledne v 16.00. Trh zbydlení ve tak očekáme nějaké menší ochlazení, potom výrazném růstu. No a po Fedu FMC, tak přichází proslovy jednotlivých členů. Tady bude mít uh, daily proslov v 17.00 v úterý večer a potom ještě Fed, tedy šéf Fedu Pavel, na to určitě pozor. Budou tu snahy o zachránění toho sentimentu optimistického nákupního výčího na těch akciových trzích. A potom API bude vydávat opět tu týdenní změnu zásob ropy VTI ve Spojených státech ve středu. Manufaktura Japonsko, Austrálie, tedy bude významnější až euro, manufakturní PMI, očekává se menší pokles, ale stále celkem dobré hodnoty. Data z eurozóny, manufakturní a výroba a služby potom z Británie opět výroba a služby PMI, znovu takové ty přestihové ukazatele z Kanady, tržby maloobchodní, takom v tom minulém týdnu zklamali celkem tuším v Británii, ve Spojených státech, tak uvidíme, to bude na té, v té Kanadě, potom data ze Spojených států, PMI jako a manufakturní servisní, opět celkem důležité ke sledování, no a dům, data z s bydlením, potom ještě týdenní změna za ropy ve Spených státech, tedy VTI, v minulém týdnu minus 7 milionů barů ropy, očekává se další pokles, vlastně nástup té sezóny, cestovní ruch, FOMC, Bostik bude mít proslov ještě takto ve středu večer, ve čtvrtek potom data z jednotlivých států Evropské unie, z Německa, business klimatický index, očekáváme další růst, tak uvidíme té, německé mašiny z Británie, potom Bank of England, Interest Rates Decision, neočekává se zatím žádná výraznější změna, potom data z, ze Spenice ve 14.30, významnější, opět očekává se menší pokles té aktivity, HDP ze Spojených států očekává se velký nárůst 6,4% právě to oživení té ekonomiky. Uh, Inžel Claims které v minulém týdnu celkem zklamaly. Bylo tady přes 400 tisíc nových žádostí o podporu v nezaměstnanosti za ten poslední týden. Inventory s Fed Bank Stress Test Results, taky může být celkem zajímavý v půl jedenáctí. ve čtvrtek. A potom už máme pátek Nový Zéland, klimatický konzumní z Německa, také celkem sledován ze Spinistatu PCE, taky bude celkem pěkné ke sledování, ale jak vidno, tak toho až tolik není. Tam ty proslovy členů Fedu, FOMC, Powell a tedy další komentáře k té inflaci, k tomu utahování minové politiky a k tomu, tedy tomu taperingu, k tomu kvíčku a tak dále. To bude těmi trhy v zásadě hýbat. No a pokud se podívám potom na nějaké instrumenty, tak tady si dáme teda... Zase vyskočíme tady z těch akciových a podíváme se na index S&P 500 Zas a na tu ropu VTIčko S&P breaknul nám tady tu nádhernou rostoucí trnovou linii a snad to předesílá nějaký potenciál konečně k té korekci na akciových trzích, na kterou tu čekáme už dlouho, jako musím mohli malinko zase nakoupit levněji. Já tu stále čekám na retest tady té čtyř, čtyřtisícovky, ká kam by se ten trh mohl opravdu posunout. Ten breakout je pěkný, silný. Je tu ta korekce, dokonce v tom minulém týdnu. Ta korekce i pokračovala dál, když se trhy zavřely ve 20.00. A je potom další zprávy. Máme tady takovou napětí znovu mezi Austrálií a Čínou. Tady potom, ještě to USK vyklesávalo, dokonce ještě po té 22. hodně dál na ty nižší úrovně. Čili možná Open Gap Short bude vidno zít na tom trhu. Já tu stále čekám na těch. 4000 je to první úroveň, kde bych já osobně začal více možná přikupovat do toho svého akciového portfolia. Jinak tady stále ještě je ten optimismus cítit a znovu ty trhy to mohou v zásadě velmi rychle vykoupit v tom dalším týdnu a uvidíme znovu to all time high, když si tu dáme třeba Nasdaq, ten Nasdaq nám tu stanovil nová historická maxima a také nám tu v pátek malinko vykresával, ale na tom Nasdaqu se dařilo až nebezpečně dobře. že vlastně vidíme ten čtvrtek, kde nám ten Nasdaq rostl, zatímco na tom S&P, tady jsme bojovali o tu supportní úroveň, v tom v pátek přišel ten breakout, pokud je o DAX, tak ten to taky celkem nezvládl a z toho OTMH vlastně dostal na ty nižší úrovně, první supportní úroveň právě zde, ten to postane celkem, vysok, celkem větší, s tím potenciálem, znovu bych se tedy počkal na nějakou tu nižší úroveň. Snad konečně se nám tu něčemu schyluje, když máme tuto léto nižší likviditu, nižší volatilitu, objemy, tak, ale když to téma tam přijde nějaké zásadní, nějaká zásadní změna, tak samozřejmě léto, neléto, ne léto, asi lze očekávat nějakou korekci na těch akciových trzích. Pokud jde o ropů, VTI, ta nám dál láme v zásadě rekordy týdenní změna Tady na té ropě je další vlastně přidání pár dolarů na bar ropy VTI. Ten posun vzhůru není už tak aktivní, řekněme tady, ale bohužel na tom spreadcharts vidíme, že ta poslední data jsou z 8. června, čili nejsou ta, nej, ta nejnovější, ta budou až v úterý každopádně data nám tu stále naznačují další růst těch pozit velkých spekulantů, na, tedy vlastně spekulace na další růst ropy VTI, poptávka po ropě VTI nám tu roste. Ještě nepřekonáváme tady ten, tu rezistenci, ale ten náznak síly tu určitě je, ta ropa skutečně může jít na ty vyšší úrovně. Já jsem k tomu mírně skeptický, stále tam vidím spousta milionů barů ropy vlastně mimo ty trhy umělé, ale jak bude OPEC dál silný, tak vlastně může tu, trh, může tu cenu držet na těch vyšších úrovních, ale já bych tady na těch úrovních určitě nenakupoval, spíše se zbavoval těch pozic u těch ropních společností. Pokud o další komodity, tak si tu můžeme ukázat nějaké třeba další tady máme kofí, káva, která tady prošla tou korekcí, komentoval jsem to v tom opět dva týdny předtím, Forex Commodity, kde jsem očekával breakout toho trianglu a další pokles ten z té komodity, kde o která nám tu také měla nějakou snahu o vyklesávání, větší pokles potom byl u soji, na soje tu byla výrazná týdenní korekce, když si dáme ten týden, a to máme vidět, Jeden z těch největších týdenních propadů na té soji. Máme tu zprávy třeba z Číny, která chce uvolnit nějaké strategické zásoby, třeba mědi, zinku, hliníku, ale právě se hovoří o dalších komoditách, kde chce regulovat tam tu cenu. Tak to právě potom má i ten dopad na vývoj těch komodit na té světové burze. No a tady potom výrazném růstu tyto korekce je vlastně opět chytání nějakého parajícího nože, což není úplně příjemný. Teď stále řekl bych spíše vyčkávám na tu příležitost. Kakao pěkně se snaží o ten breakout. Já znovu čekám na breakout této supportní úrovně. Tam potom bych chtěl vidět tu techniku COT případy nakupování. Vím, že někteří z vás už to kakao nakupují cukr. Tak jak jsem komentoval v tom posledním tedy videu, opět v tom dlouhém, tak ten pokles tu pokračuje, pomáhá tomu i pokles ceny té ropy a znovu je potřeba to sledovat i právě s tou ropou aktuálně velmi silný support, potenciál na ten obrat, kdy vypadá tady velmi dobře, no a kukuřice pro mě jako třeba sojači, pšenice tu předvádět takovou negativní, takový negativní sentiment, ale znovu ten uptrend je tu celkem jasný, ta korekce by mohla, by mohla přijít i větší, právě já bych si počkal určitě na ty nižší úrovně. Roku jsme si ukázali, netgaskou zemní plyn, zůstále bojuje vlastně u té rezistentní úrovně, to další průmyslové kovy, jako je třeba právě kopr měď, tak má za sebou velký pokles a já, jak jsem tady zaměřil vlastně na zlato nákupy i třeba těch zlatých těžařů, tak se mi tak začínají líbit i znovu ti, co se vlastně ty společnosti, které se nějakým způsobem zabývají nebo motají kolem té mědi, znovu vnímá měď dlouhodobě velmi kladně, ale ten růst byl tady hnán těmi spekulanty a může dál pokračovat. No a v tom dalším týdnu po takovém poklesu úplně nechcete nakupovat, nebývá to ve zvyku, že by ten trh to otáčel zpátky okamžitě, Častokrát spíše se drží toho nastoleného trendu nebo nějak, v nějaké té konsolidaci, takže ten čas na výběr té správné společnosti tu určitě bude. Ty další, které jsou velmi podobně jako třeba Zinek, také breakout z těch vyšších úrovní aluminium, trošku pozitivnější nikl, také ale korekce, čili to bylo to samé vlastně i u těch průmyslových kovů, no a vzácné kovy, drahé kovy, zlato, jak už jsem teda zmínil, dál nakupuju, přikupuju, je tu krásná korekce, vlastně v tom dlhodobém uptrendu, já jsem to komentoval už minule, ten potenciál na uh, cup and handle, ty právě se na ten trh vrací zpátky, vlastně otestovat tu uh, klesající trendovou linii, tady si to nějak zakreslíme, Tímto způsobem ten trh se vám tady vrací zpátky do této oblasti klidně můžeme se vrátit zpátky i do oblasti té hodnoty, ale pro mě to jsou z dlouhodobého hlediska velmi pěkné úrovně pro další nákup, jak už jsem tady komentoval několik rád, jak nakupuju, možná sáhnu i po nějakém etf konečně na to za to, a to bych chtěl vidět trošku hlubší propad. Tady nám to breaklo i tu psychologickou úroveň 18, celkem bez většího problému dál, pokračujeme v tom propadu, opravdu ten dolar bude pod velkým tlakem, jak to tam dráve ve skutečnosti je s tím uvolněním, s tím utahováním té minové politiky a s tím taperingem, s těmi dalšími výhledy, každopádně za to, za mě, ještě to CFD, tak on asi není úplně aktuální, protože chytat tento parající nůž není v zásadě nikdy moc správné stříbro, se nám tedy odrazilo od té silné rezistentní úrovně, tady když si dáme daily time frame, tady ta silná rezist, další propad, určitě bychom tu našli i nějakou, nějaký breakout trendové linie a směřování na ty nižší úrovně stříbro zatím ještě nenakupuji, ale chystám se na něj podobně jako u platiny, která se nám dostává tady po tom breaku, Když jsem vlastně komentoval před časem, doufám, že si to pamatujete, breakout této pěkné line, pullback zpátky, reakce, no a opravdu jdeme níže, využít, co to určitě dalo, ale kdo by to ho nevyužil, tak samozřejmě to se na příliš divit, shortovat drahé COVID teď, nebo drahé versus na průmyslové, to, ta platna paládium, tady také už se pomalinku chystám k nějakým nákupům, buď to tedy samotné komodity nebo případně nějaké společnosti. No a paládium je výrazný propad, Paládia tady z 2800, aktuálně 2400, tedy výrazný pokles té ceny, ale tady v té pandémii to bylo o mnoho tedy hlubší pro patata. to Paládium se nám dostalo na první silnou supportní úroveň, kde můžeme aktuálně reagovat. Paládium zatím se úplně do něho nechystám, ale případně vás budu informovat, ale spíše potom už pro ty patrony a pro ten Powerful tolik asi takto ty komodity, když si dáme s nějaké FX ke minové páry, jak se nám tady aktuálně vyvíjí, když tady bych možná vzal na pomoc znovu uh, market profile, ať se nám tady malinko vykreslí, dám si FXM. tak tady dolar uh, nám nádherně posílil, to bychom si mohli ukázat teda, ale v zásadě i zde, tady mám ten dolar mezi svými někde USD, Znovu, krásný, krásný saportní úroveň, ten dolar tu opravdu chytil taky ten snad poslední, poslední možnost, poslední nádech toho potenciálního růstu a odrazu konečně k tomu srovnání. No a nádherný týden máme tady za sebou na tom americkém dolaru výkly nádherná rostoucí svíčka. Jedna vlastně z největších větší tu byla až u té pandémie COVID-19, takže nádherná vzpruha od té, supportní úroveň. Já jsem komentoval právě to, že ti velcí spekulanti od toho ledna jsou o mnoho více optimističtí. No a projevilo se nám to právě i teď na tom americkém dolaru. A uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Vidíme tady, že ten trh měl vždycky potom snahu to znovu zpátky zvrátit. Takže ten další týden, další týdny budou pro mě opravdu zásadní ke sledování. No a euro na to samozřejmě reagovalo tedy tímto výrazným poklesem zpátky do oblasti hodnoty. Vidíme tu potenciální reakci na první silnou supportní úroveň High Volume no, POC z této zóny. Pěkná supportní úroveň i z minulosti, to 50% z toho, z toho čopu, zásadní supportní úroveň, kde si tu vlastně stanovujeme celkem pěknou konsolidaci pro euro-dolar, než tedy se rozhodne, zda tedy opravdu třeba sáhneme potom Potom utažení minové politiky a případně další breakout. A dolar konečně nám tady posílí, konečně se z něho stane ta, ta správná světová rezervní měna. Tak tady potom, pokud ten trh půjde výše, já nemám čež vlasce ty prudké pohyby. Každopádně opět bychom tu zřejmě našli nějaké pěkné support-resist úrovně, jako třeba na této úrovni pěkná vlastně price action, iniciační pohyb když tady to zřejmě právě bylo z důvodu i toho Fedu, ale co je to nějaká pěkná rezist, rezistentní úroveň, další rezist potom bude v této zóně, kde už bohužel to ten trh rezistoval, že to bude o něco slabší zóna v případě toho dalšího poklesu trhu, tak spá nějaký support, kde bychom si tu našli. Není to až tak, až tak pěkné, ale tady bylo pěkné hlava, ramena, což ten retest té sezóny bývá doprovázen tou Uh, tou reakcí trhu, ale znovu to budete mě spíše velmi záživné ke sledování, protože se nám tu děje, uh, teď se nám tu děje něco, co konečně těmi trhy malinko hýbe a uh, tady dokonce u té Libry vidíme breakout trendové linie, kterou tu dlouhou dobu sledujeme a k tomu breakoutu právě došlo, což nám předesírá potenciál další té korekce trhu, nějaké významnější korekce trhu, trh se nám tu dostal na silnou rezistenční úroveň, kde já jsem, jak už jsem i v tom minulém videu komentoval, jsem držel ty shorty, který jsem se samozřejmě zbavil a potom ten trh takhle breakne, takže pro mě škoda. Já jsem vlastně shortoval v téhle zóně, ale pak jsem z toho odcházel pryč, protože to bylo 50 na 50, no a vyšlo by to, ale bohužel teda tentokrát se přiznám, že bez mě, já tam v tom shortu už, už nejsem. První pěkná supportní úroveň z té profilace trhu Low Volume Note. Pěkná úroveň zásadní pro ten trh, že ten ji tady odmítal dlouhodobu, čili to bude první možný support, no a potom už z této konsolidace to POC, ale v zásadě tu těch supportů je celá řada, každá ta, každá ta low tvoří nějaký support, kde je schováno spousta stoplosů, kam ten trh bude chtít Směru, ale i z toho dlouhodobějšího pohledu tu vidíme ten zásadní support až na této úrovni 1,3, kam by až ta Libra mohla případně korigovat USD Kanada. Tady bude opačný scénář, tedy nárůst na tomto trhu. Znovu sledovat případný breakout, klesající trendové linie momentálně, ale tento trh je na té vlastně zásadně rozhodující rezistenční úrovni právě tato zóna, kde ten trh několikrát reagoval, došlo k tomu poslednímu breakoutu. Na této zóně jsme právě teď aktuálně v pátek přišli a mírně reagovali. Tohle to bude zóna, kde nás to opravdu zajímá. Zdá se tu splní ten nádherný obratový pattern, tohle to účko, vlastně tom ta tvorba vyšších swing high, swing lows a pokračování toho trhu vzoru. Ten obrat pattern by tu skutečně byl nyní tady, ale může být sváděn souboj s touto úrovní můžeme tu vidět nějakou další korekci toho trhu zpátky, ale právě tuto zónu chceme vidět překonanou a poté je potenciál opravdu na ten nějaký výraznější růst za USD, dolar, podobně jako ta Libra, byly na významném supportu, kde opravdu ten support znovu zafungoval. Ta reakce tu je značná, čili z techniky sledujeme breakout, kresající trendové linie, a hlavně tedy teď, to se bude dít na, tom, tom zás, na na této zásadní rezistenci z nížšího časového rámce, potom USD Kanada, tedy akorát vidět, potom ty a, pěkně vyšší swing high, swing low, či nádherná obratová účková formace. V případě toho poklesu zásadní support je za mě tato úroveň 1,22, kde by ten trh to měl vrátit zpátky. Kdybychom se dostali znovu do této oblasti, tak to nevypadá. Zase na druhou stranu vůbec dobře pro ten dolar a nyní bojujeme o tuto zónu. No to asi vlastně nějaká prvotní reakce, už tu přišla, celkem silná. Ten terto opět se pokusil dostat na tuto úroveň, už byl pátek, pátek večer, close. Tady znovu čekáme. Zda se usídíme v té oblasti hodnoty na těch vyšších úrovních. Podobně to bude i u USD Švýcar, USD HF, FXCM, dobrá data tady znovu reakce na pěknou supportní úroveň, kde tedy v případě té korekce zpátky chceme vidět ty, tu reakci na překonané rezistent, což jsou ty, tyto úrovně a potom zavření toho gapu až to POC, což první, druhý support, tady potom lokální, ale celkem pěkný support na této zóně, ten trh i s tím měl nějaký problém překonat, takže celkem pěkná supportní úroveň, low volume note, teď tady přímo křičí, vybízí k tomu z obchodování, tato zóna velmi silný první support, v případě té korekce kterou zpátky, může být ta první stupenka do toho, toho longu, aktuálně tedy reakce na rezistence, celkem ani netřeba komentovat, vidí asi každý další potom, tady je se na úroveň high volume note, takže to bude hodně, hodně napjaté, ale Není to až tak zásadní z dlouhého hlediska, tento, tato úroveň. Takže až znovu, potom, až se dostaneme na tuto úroveň nahoře, kde došlo k tomu většímu obratu, tak tato zóna bude pro ten trh zajímavější než třeba i tento high volume note. Tolik USD Švýcarska. Tady jsme ještě neměli USD Japonec, FXM. Znovu tady jsme měli na Daily, myslím, pěkný pattern. Triangle, který byl teď teda překonán pullbackem se ten trh, to je dneska kreslení, ten půlbekem se ten trh vlastně vrací zpátky a je tu potenciál k odrazu toho trhu. Předem zhůru, případně ten trh se může ještě vrátit zpátky do té oblasti hodnoty, ale chcem potom vidět reakci na tu, tu, trendovou linii, ten breakout už byl velmi špatný a jdeme si opět otrstat, opět to POC. Takže ale teď vidíme breakout z pullback zpátky a reakce a znovu ty trhy jsou nastaveny na další růst amerického dolaru, ale uvidíme, co nám ukáže ten další týden. No a potom ještě out USD a NZD USD, opět ty dva naše trhy, které nám indikovaly dlouhou dobu tu risk of vlnu, že vlastně jsme viděli růst akciových trhů, ale velkou, velkou stagnaci na out USD, NZD USD, no a ta se nám to projevila tím, že jsme vlastně z této oblasti breakly velmi silně páteční close, velmi silné a jdeme teda k tomu se mimochodem první silná rezistence low volume node, ale samozřejmě potom nám tady svítí tato úroveň, tato zóna, začátek toho high volume note, No a jak by ten trh sem došel a i breaknul tuto úroveň, tak tu hrozí nějaký ten zase větší propad a chop v této, v této zóně. Na druhou stranu, vždycky je tady ta druhá možnost, ale to bych se opakoval. Vrátíme se zpátky do té oblasti hodnoty. Tady potom ty první vstupenky, do toho shortu, je, jsou tyto oblasti retestování z druhé strany překonaných swing, swing low a poté případně i tady zavření toho gapu, reakce před tím, před tím POC. To bychom asi nechtěli vidět, je vracečka zpátky na to POC nebo nechtěli pokud nějakým způsobem tady čekáme na ten další pokles, tak je právě tato zóna, kde potom už to hrozí na tu další konsolidaci v té, té, té fázi. Ale tady ten pokles byl velmi silný. Uvidíme, zda to byl jenom nějaký velkový záchvěv, nervozity a vrátíme se zpátky do těch starých kolejí. NZD, USD, Nový Zéland, je velmi podobný. Opět jsme tady opustili tu oblast hodnoty důležitou v těch posledních měsících. Která nás tu informovala o tom, že ta Risk on vlna není úplně tak aktuální na těch akciových trzích. Na ten trh dokonce breaknul a zavřel nám pátek pod tímhle swinglom tím swinglow. Swing swing low, takže tu opět hrozí ten další propad toho trhu. Pěkná supportní úroveň čop, poslední silnější nárůst, čili pěkný support. Pěkný, pěkný support na této úrovni High volume Mod, kam by ten trh mohl až dojít a případně tady potom nějakou dobu nějakou dobu i být, pokud by tu ten trh znovu našel třeba i po komentáři Paula tu, tu vzpruhu. Tolik bych řekl, že dneska asi všechno. Uh, XTB máme tady komentáře úplně všeho. Myslím si, že opravdu dneska jsem tolik nepoužíval techniku COT, protože ta data nejsou aktuální a komentu to případně o tom v Powerflu nebo pro Patrony. Tak jo, mějte se pěkně a následnou.